Ještě to nejde? Dobrý den. Už to běží. Dobrý den. Pane Bondro, řekněte nám něco k historii tohoto nástroje. Tento nástroj je flašinet, který vyrobil v roce 1910 pan Vodička, který vyráběl flašinety. Je to jazyčkový flašinet, či vevnitř tom flašinetu je dřevěný válec, kde jsou natlučené jednotlivé jako skobičky, hřebíčky, kde je zakórovaná ta melodie. Válec se otáčí pomocí kliky, tam čerpací měch a jsou tam jazyčky jako v harmonice a tím se vydává vlastně zvuk, tak flašinet hraje. Tyhle flašinety nosily většinou žebráce, takovouhle velikost, že to měli na kožených popruzích, stejně jako tenhle ten. Takže to byla dost těžká zážitost to nosit po těch vesnicích a po městech a vydělávat si skromné živobytí. Ale nejsou jenom tady ty přednostné, co měli žebráci, jsou i flašinety na kolečkách, jak jsem viděl. Takže máme tady ještě ukázku flašinetu píšťalového, který je tam na začátku tady toho jarmarku. Ten flašinet píšťal je větší, protože místo jazyčka jako hranice tam jsou píšťal jako ve Varhanách. A ty píšťaly jsou také větší, tak je i těžší a samozřejmě zabírá víc místa a je tam buď je tam dřevěný válec, anebo ten, co tady máme sebou, tak tam je papírový pás perforovaný, jako vlastně dopamatuje třeba z těch starších generace děrné štítky do počítačů a tam je zakódovaná ta melodie, takže jsou tam ty zvukové možnosti mnohem rozsáhlejší a víc skladeb, záleží, kolik těch cívek k tomu je, takže všechny možné jste možná slyšeli, dneska jsme tam hráli i hudbu z Titanicu, z filmu Titanic, tak. To jste si nechal vyrobit na zakázku, jakoby? Ten flašinet je z Německa, ten, co je tam na začátku, ten velký píšťalový, a tady ten flašinet je česká provenience, firma Vodička 1910. Kde se můžeme ještě jinde s flašinety setkat? Máme muzeum flašinetu v Lišově u Českých Budějovic, kde pan Irmiš má soukromou sbírku flašinetu a jiných dalších hracích strojů a strojků, což je velice zajímavá věc. A potom můžete v Praze vidět také muzeum hudebních automatů v rohu Hradčanského náměstí v Martinickém paláci. Takže to všem doporučuji, kdo se zajímá o mechanickou hudbu, tak roh Hradčanského náměstí Martinický palác je rozsáhlá sbírka a ty exponáty tam všechny předvádějí, mají je v chodu. Jenom zajímá, vy jste říkal, že jste hrál hudbu z filmu Titanic, je to tak? Ano, ano. Slyšel jsem dobře. Současnou. Takže si můžete nechat vyrobit vlastně jakoukoliv melodii teďka z toho starého hudebního nástroje. Ano, v Německu jsou firmy, které, a v Holandsku, které ty pásy pořád vyrábí, takže když se tam dodá podklady, notový materiál, tak jsou schopni na zakázku vyrobit vlastně jakoukoliv muziku, která se dneska hraje nebo provozuje. Tak to je úžasné. Já myslím, že je čas předvést kousek tohoto nástroje. Ano, zahrajeme jednu písničku. Ještě ten rozsah, tyhle ty staré flašinety, které mají válec, tak mají maximálně tak 6-7 písniček, což je celkem omezené a ta písnička trvá půl minuty až 3/4 minuty, takže si některou zahrajeme. Jinak je ještě tenhle flašinet zajímavý tím, že první písnička tady je Píseň práce Internacionála, a to je všechno ještě z doby, kdy ta Píseň práce dělnictvo ji zpívalo úplně normálně, nebylo to nic zprofanovaného, zpívali to vlastně z toho svého nadšení a přesvědčení. Takže to je taková rarita, že s tím jsem se nesetkal, aby na flašinetu byla Píseň práce. Takže si zahrajeme. Dáme si Píseň práce? Takže Píseň práce na flašinetu pana Bondry.